Мы находимся в Устье на празднике пива. To není tři v jednom, jo? To je jenom jeden z těch tří. Já to tady vidím. Pozdrav, příteli, pivo, chalupník, Terštejn, já mu přijde na mikrofon, on má všechno na srdci, si tak na jazyku. 50 sortov různého piva, degustace prochází. Сень, пойдем вон на аттракционе, как катаю, космонавты. Já jsem potkal právě lidi, co nám říkal, že nemáš pino, on říkal, ta limonáda ty nejsi. Takže teď je to jasný, přátelé, ne všechno, co je žluté, půl litru je pivo, může to být sladová limonáda. Chlapci, držíme palce, děkuji moc. Jsou to tady tři takový metody, jo, tři takový taneční, tři muži ušel, ano, Benefle, ale můžu. От пива глаза разбегаются от сортов, каких только нету. Каждая палатка — это отдельный пивовар. Thank you.